úterý 13. září ve Švandově divadle v Praze na oficiálním zahájení výstavy fotografií Jana Kvardy pokřtil Miroslav Táborský kalendář Není ticho jako ticho 2017. Výtěžek z prodeje kalendáře je určen na podporu asociace organizací neslyšících, nedoslýchavých a jejich přátel ASNEP. Jsem do toho projektu šel docela rád, protože mě to přišlo jako hezký nápad. Jsem docela potěšený z českého národa, kolik je různých nadací, kolik lidí se snaží postarat, pomoct skupinám znevýhodněných nebo postižených obyvatel a v tomhle ohledu jsem oslovován poměrně často a říkám si, když to jde, tak bychom měli pomáhat. Výstavu ve Švandově divadle můžete navštívit do 5. října 2016. K vidění jsou černobílé portrétní fotografie Jana Kvardy. Symbolem projektu Není ticho jako ticho se stala sluchátka chránící sluch proti hluku. Projektu se zúčastnila řada známých tváří – Klára Cibulková, Jiří Korn, Stanislav Zindulka a řada dalších. Vernisáž proběhla pod taktovkou organizace Orbi Pontes, která letos pořádá už 5. ročník festivalu Týden komunikace osob se sluchovým postižením. Program festivalu naleznete na www.orbipontes.cz.